OK, takže čau lidi, já vás vítám u tohoto videa. Než začneme, tak poprosím, pokud jste tady nový, tak hoďte odběr, hoďte like, pokud se vám video bude líbit. A hoďte mi nějaký hezký koment, ať vidím, že se vám to líbí a že mám pokračovat, což budu stejně, protože mě to baví. A ještě hoďte zvoneček u toho odběru, ať vám neunikne žádný videí. Takže teď vám ve zkratce vysvětlím, o čem bude tohle video, určitě to všichni znáte. Bude to a nebo to. Já jsem na Instagram hodila stories předevčírem, myslím, a psali jste mi právě otázky to a nebo to, jako co bych si vybrala. Přišlo mi jich dost, ještě mi napsala jedna holčina, kamarádka, tímto zdravím Myšku, která mi napsala spoustu otázek a já jsem za to fakt ráda, protože mám co točit. Takže já doufám, že se vám to bude líbit. A teď se dáme podívat na ty otázky, já doufám, že tam budou solidní a v pohodě otázky, takže první, to nebo to. Ty vole, kámo, já nevím, no, jako, když si vyberu to, tak zase nebudu mít tamto, takže asi spíš obojí, asi to i to, takže tak. A to byla sranda, to bylo trapný, vystřihnu to. Máme tady otázku, nebo spíš jako prostě chápete frázy. Zpěv a nebo tanec? Tak pro mě určitě zpěv, protože tancovat neumím, takže určitě 100% zpěv. Týden bez hudby nebo týden bez filmu? Hele, pro mě určitě týden bez filmu, protože filmy jako nekoukám za stolik na filmy, ale hraju každý den a to by mě vadilo, jakože mě to vadilo i s tou rukou, už to mám teď už docela v pohodě, už to mám jen takový trošku modrý, ale jinak fajn. Pero a nebo tuška? Hele, pro mě určitě tuška, protože se s ní líp kreslí a já kreslím ráda. A každopádně i perem se dá kreslit, ale není to tak hezký jako tou tuškou ani tak druhý, prostě mě to tak nebaví. Láska a nebo přátelství? Jako takhle. Asi láska, ale na druhou stranu asi přátelství. Protože já nevím, prostě teď v tuhle chvíli je pro mě důležitější přátelství než láska. Protože ty přátelé, který mám kolem sebe, který prostě mám fakt ráda a mám znám je už dlouho, tak bych nevyměnila za nic prostě. Takže tak. Vyhrát milion nebo vyhrát dovolenou? Hele kámo, něco ti řeknu. Radši bych vyhrála milion, protože z toho milionu bych si pak koupila dovolenou a peníze by mi ještě zbyly, kdybych vyhrála jenom dovolenou, tak bych jela na dovolenou, jako jasně zadarmo, ale chápeš, ale tam to vlastně taky zadarmo, že vyhráš milion, takže prostě chápeš. Seriál a nebo film? Hele, já mám ráda obojí, takže nevím, sleduju třeba teďko seriál, sleduju třeba Jak jsem poznal vaši matku, How I Met Your Mother, pak sleduju třeba Simpsonovi a takový. A z filmu mám zase ráda, teďka jsem viděla film z roku asi 2012, Talisman, a je to fakt nádherný film, doporučuju. Romantický a fakt jako hraje tam Zac Efron. Škola nebo distanční výuka? Hele, pro mě určitě distanční výuka, protože já jsem introvert a když jsem docela ukecená, tak jsem prostě introvert a nemám moc ráda jako kolem sebe jako extra lidi, jako nevadí mi lidi jako takový, ale strašně mi vadí se třeba mačkat v nějakém buse nebo něco, což v Hradci bylo, protože jsme tam jezdili prostě přes celý Hradec pomalu do školy každý ráno a nebylo to úplně fajn, jako chápu třeba prostě, jo, vy řeknete ty vole, to je nic, jenomže jako pro mě, která jsem zvykla žít tady na venkově, že jo, mimo civilizaci je tohle styl pro mě strašně jako hrozný, takže jsem fakt ráda za distanční výuku, mimo to se mi při distanční výuce strašně dobře učí, takže jako nezlobila bych se, kdyby byla na pořád. Život v moři nebo život na suchu? Asi život v moři, protože, nebo v moři, na moři, to je asi jedno. Každopádně určitě radši na tom moři, protože já mám fakt ráda vodu a ráda se koupu a tak, jakože chodím plavat a tak. Takže kdybych měla být celou dobu jenom na suchu a nemohla do vody, tak by mi to strašně vadilo. Takže bych radši byla ve vodě, kdybych mohla prostě jako bych chápeš být v vodě. Dovolená u moře nebo dovolená na horách? Pro mě určitě teď momentálně dovolená u moře, protože žiju na horách, takže asi sem nebudu úplně jezdit na dovolenou. Každopádně nebejt toho, že bych jako, že žiju na horách, tak bych asi jela spíš na hory, protože mám ráda spíš takové ty procházky, v zimě lyžování a tak, takže.
Takže teď momentálně u moře radši. Týden bez přátel nebo týden bez rodiny? Hele, určitě asi týden bez přátel, protože jako přátelé a rodina prostě miluje, ale bez rodiny bych řekla, že se fakt jako nedá žít. Takže asi fakt jako bych ten týden přežila a byla bych radši s rodinou a pak za týden bych třeba šla prostě s kamarádama ven někam. Doufám, že teď nebudete za to hejtit. Týden jíst sladké nebo týden jíst slané? Hele, pro mě určitě jíst slaný, protože za prvý jsem cukrářka, takže už mi sladký moc extra jako nějak nechutná. A za druhý prostě sladkýho se za chvilku přejíš, zatímco slaný je prostě spousta variant a tak, prostě kebab, chápete, pizza a tohle to všechno. Ale prostě i normální jídla, že jo, ale prostě z toho tolik nepřejíte. Zatímco sladkýho prostě chápete, jako prostě takže spíš slaný. Týden nepoužívat řeč nebo týden nepoužívat zrak? Hele, asi zrak, protože jakoby písničky můžu hrát i bez zraku, že jo, když se naučím jako nějak naspamět, prostě když umím, tak ty, co umím třeba naspamět, tak můžu hrát, což je fajn. Ale jako být bez sluch, nebo jakoby nepoužívat řeč, tak to by mě fakt vadilo asi. Týden běhat nebo týden skákat? Hele, radši skákat, protože prostě nevím, radši skákat. Pepsi nebo kola? Hele, dřív jsem měla ráda kolu, nebo radši, teď mám radši pepsinu. A nejradši mám jakože sodovku nebo třeba i šťávu trošku, ale už nepiju moc nějak to sladký, takže tak. Opět otázka, sladké nebo slané, tak radši slané. Když je zemětřesení, tak radši zachráníš sebe nebo rodinu a přátela. Tohle bude poslední to nebo to na konec. A radši zachráním rodinu a kamarády, protože kdo mě zná a ví, kdo mě zná, tak ví, že pro své kamarády a pro svoji rodinu bych se obětovala, udělala bych tomu úplně všechno, fakt maximum. Mega prostě mi na nich záleží a fakt bych radši zachránila je než sebe, protože prostě to tak mám. Někdo by třeba zachránil sebe, ale já fakt vím, že bych prostě přednostně zachraňovala je. Takže tak. Takže tak. No jo, to bylo všechno. Myslím, že uděláme další díl, protože tohle mě fakt bavilo a takový to filozofování nad tím, proč a co a jak mě strašně baví. Takže pokud se vám video líbilo, ještě jednou hoďte like, pokud jste nový, dejte odběr a zvoneček. Sledujte mě na Instagramu, protože tam dávám všechno dřív než na YouTube, všechno se tam dozvíte a můžete třeba hlasovat nebo mi psát tady ty otázky, které pak budou ve videu. To je asi všechno, mějte se hezky a...